Dobrý den, já vás vítám na první lekci italského jazyka. Ráda bych se s vámi podělila o základy tohoto krásného románského jazyka. Hned na začátku bych vám chtěla říct, že se liší od dialektů, kterými se mluví v Itálii běžně, v každé oblasti. Kolik je oblastí, tolik je dialektů. A jsou tak rozdílné, že kdyby se mezi sebou chtěli domluvit jednotliví zástupci těchto oblastí a každý z nich by hovořil jen svým vlastním dialektem, tak si nebudou rozumět. Po politickém sjednocení Itálie bylo tedy nutné sjednotit Itálii i jazykově, což je proces, který trvá až dodnes. Statistiky a moje osobní zkušenosti to potvrzují, že dialekt zůstává a přetrvává mateřským jazykem. Co se týče výslovností, kterou bych chtěla začít dnešní lekci, tak pro Čechy by neměla mít zvláštní problémy. Je tu pár pravidel, které když se naučíme, tak budeme i dobře umět číst italská slova. Začala bych konsonanty C a G, které, jak vidíte, v tabulce, která by se měla teď někdy objevit. Můžeme je vyslovovat měkce a nebo tvrdě. Měkce se vyslovují, když jsou za nimi napsáno, když je následují I a E. To znamená, že se budou vyslovovat či, če, dži, dže. Můžou se vyslovovat tvrdě v ostatních případech, to znamená ka, ko, ku, ga, go, gu. Jestliže chceme, aby tato poslední výslovnost, která byla tvrdá, aby změkla, tak se před a, o, u napíše i a máme ča, če, ču, dža, dže, džu. Jestliže naopak chceme, aby výslovnost měkká či, če, dži, dže stvrdla na gi, ge, ki, ke, musíme napsat h mezi i a konsonanty. Na stejném principu funguje i kombinace dvou souhlásek SC, které se vyslovují měkce ši, še, anebo tvrdě, sky, ské, když použijeme H, a nebo tvrdě, ska, sko, a po samohláskách a o, když chceme, aby se vyslovili měkce, tak musíme tam napsat i před ně. To znamená, že napíšeme ša, šo. Okay? Pak tu máme další konsonanty, kombinace G, L, G, L plus I, aby jsme si rozuměli, které se vyslovují jako ruské měkké L, li. Pak tu máme kombinaci G, U più vokále, samohláska, a zvuk je následující. Guida, guarda. Pak tu máme GN, které se vyslovuje jako naše ň. A pak tu máme S a Z, které se mohou vyslovovat. S se vyslovuje jako S, anebo jako Z. A Z se vyslovuje jako Z, anebo jako C. Okay. Pak najdeme ve slovech dvojité konsonanty. Dvojité konsonanty, které jsou velmi důležité, protože když vyslovíme špatně určitá slova, změníme jejich význam. Jako například séte, žízeň, sette, sedm, nona, devátá, nonna, babička. Séte, sette, nona, nonna. Okay. Co se týče přízvuku, bohužel v italštině není označen a mění se. Ve většině případech
je na předposlední slabice a je označen přízvukem jen, když je na konci slov. OK, i zde se nám může stát, že zaměníme význam slov, když napíšeme nebo nenapíšeme přízvuk. To znamená jako spojka a, nebo s přízvukem znamená je. On je. Nebo la bez přízvuku, což je určitý člen ženský, anebo la s přízvukem, což znamená tam. Nezbývá, než se naučit správný přízvuk při učení tedy nových slov. Co se týká gramatiky, má jen 2 rody, ženský, mužský, nemá skloňování, takže je to opravdu jednoduchá věc, co se týká podstatných jmen, přídavných jmen a tak dále, toho všeho, co se u nás v češtině skloňuje. Za to má členy, což čeština nemá. Má pro každý rod člen určitý a neurčitý. No a co se sloves týče, tak má 2 způsoby navíc a má v oznamovacím způsobu 8 časů. Takže to, co nebudeme mít problém se skloňováním, tak asi to bude trošku těžší v časování sloves, ale není to nic moc složitého. Stačí se to jen naučit. Takže způsoby a časy můžete vidět i v tabulce, kterou jsem pro vás připravila. Já bych pro dnešek se s vámi rozloučila. Já vám děkuji za trpělivost, kterou jste se mnou měli. Jste mě poslechli až na konec. A budu se snažit rychle připravit druhou lekci a připravit vás eventuálně na vaši dovolenou v Itálii. Takže příště. Těším se na vás a nashledanou.